A už jsme na cestě do Montenegra. Představuji vám Radíka, Kristika, který už zmrznul, a Julča, a jedeme. Tak pušťám. Jsme nabalení a můžeme vyrazit. Jsme tady. Takže první zastávka. Hezky jsme se dostali až takhle do Voděnky. Tady Julča už. Kristo. Maminka taky jde? Tak pojď do vody. Pozor. Tak my tady už máme rozboleno. Jsme úplně tam nahoře, je základna nějaká tady. No a už to tady kempíme, už to tady všichni rozbalují. No a jako za dnešek dobrý, no. Hodnotím to kladně. Takže náš první kemping proběh tady na úpatí hory, kam pojedem. Tady už to balíme všechno. Tam je Oldřich ještě vzadu. Ten jediný kolegiálně ještě stan nesložil. Ondra ten už velmi rychle. Už tady u Viktora se to taky všechno vešlo do auta. Stačí to, je to vyřešený. Dívky. No. A od teď už točíme a jedeme expedici. Yes. Máme už se to chystá. Tady už se bude startovat. Valíme, startujeme. Valíme. Tam je taky ready. Ready to fly. Olda jediný kolegiální. Tady to zavřem a jedem taky.
vyrazili jsme na bývalou radiostanici ze 70. let. Chorvatsko, Bosna i Hercegovina. No a je to tady teda vysoké, no. Cesta nahoru byla fakt klikatá a šílená, no, ale dobrý. Prďata už jsou nahoře. Tak co mi fotíš? Jdeme dál. Já skoro už budu mít depky. Z čeho ty máš depky? To je nějaký asi sukulentík taky. Jiný druh, ale A jsme tady. No. jo, máme sukulenty. Tak pojď. Jdeš se mnou nebo s tátou? Kristo, pojď se mnou. Mě to nechutí. To je hustá cesta. Je velmi hustá cesta, speciální, tak řekl bych opravdu offroad. No. Výbor. Číslo 2, jsme tady v Národním parku Ina a zakempili jsme hezky přímo tady u Vasru. Tady už se to začne balit, tak zavřeli nám jiný, ale jsme tady. No a tady vypadá ta voda takhle. To je strašná voda, já tam nejdu. Kristo, já tam nejdu, to je hrozný. Stejně tam půjdu, že? Co? Já si dám. To je otázka. Já to jaký šampon. Jaký šampon mám? Trošku, no. Babička už je v důchodu, to ne, jej 50. Co to byl za smích? Nesmí si tam pes, tak Kristiku zůstáváš. Kristo, zůstáváš, přivaž se tady k tomu. Já mami netoč, tady je toto. To nevím, to neznám.
štěstí. Jo, a ty nějaký Při našem štěstí. Bych neupadla tady ještě. chtěl využít nejší pohostinnosti, může si odskočit zde vpravo. Pojďme dál. Tato, dneska ty si vysíláš? Vysílám pozitivní vlnu. Jo. Hej! Adelko, vyfotíš nás. Kristo! Ahoj! Wow, wow, wow! Vončo. Viktore, neupadni. Jdeme, Kríšo. Pojď. Opatrně.
konečně jsme dorazili, dneska jsme si dali jako přesun v podstatě, ale taky docela rally to bylo v prašných cestách. Dobrý, super místo. No, my jsme tady, podívej, jak se to mám zvalchovaný už. Celý zaprášený. Prosecco. Tak, Julča tady taky ready. Pepe drží, dobrý. Chvilku počkáme, si z toho pak vytáhnu picture, anebo... No, toto tady máme. Kurde. To je jezírko. Takže dnešní report je takovej, že... Dobrodošli. Čus. Julča. To. Ráďo. Takhle kempíme. Fakt jo? Průhledná ještěrka. Miminko. Dobrá voda? No. Tak ne? Dobrý. To já to. Tak pojď, Kristo, nastup. Nastup. My jsme tady takhle doprostřed, když takhle. No, skvělý. To je skvělý. Všechno. Tak ty budeš pádlovat? Ne. Ne. Musíme se otočit, že... Pádluj to. Tak mě to svesně. Zapínám zvlášť každou. Koukej na to videa. Ve stanu jsou, jo? Nebo? Jo. Máme odfouknuto a odteď valíme.
terénky. Huntra. Skuj tam, jo. Jdeme. Já mám tu. Mama. Tady je táta. Chceme obědvat pod vrcholem. Obědvat pod vrcholem bude. Tak co, Kristo? Dobrý. Dobrý. Jedeme na Maltu. Už má zkušenost tady. Masakr.
Masakr ze všech masakrů, viď, mami? Zase jsme tady. No, jsme tady zase v natáčce. Je furt dokola, ale podívejte. Technická pasáž. Ježiši, to klepe. To je už 2000 metrů nahoře. Nahoře. 2000 metrů nahoře, hele. Takhle máme. Vždycky tady mamka točí. Přes kameru je to vidět. Ježišimarja. Vem to do dvou rukou, Kristo. Já! Skoro to upadlo. Cestička. Cestička. To je teda cestička. Ty si jedeš jako blázen. Ne. Moje bu. Moje bu. Tady je moje maminky, či ne, náramky. Tady je mamka sama. Ježiš, jak to tady klape, tak já ji nemůžu právě že mluvit. Ale to nemá Bůh našuvači. Loučíme se, Sparta. Teda, to Sparta. Loučíme se, ahoj, zase příště. Kolem tamhle toho jezera jsme jeli dole. Terén, to je strašný. Mazec. Je to strašný mazec, totok. Musím číst cestu hezký. No, jeď. 2000 metrů nad mořem. Dokonce. Mňamínky nebo ven? Ty chceš mňamínky nebo jít ven? Ty chceš jít ven? To byla jazda. To byla jazda. Mega jazda. Krystaly tady určitě budou. Tak jsme to zvládli. Tyjo, Hunter dobrý, perfektní. Tyjo, tady jsou těžké jako blázen. 2100 metrů nad mořem. Ústy. Parameter. Tip. Od Belgradu na napad. Doduše ovo je zavitkana. Emisije Tip. Da mi ti kažem. Tip. Bravo. Ima jedna baba. Mrtva baba. Da. Vitkana. Kako se kaže vitkana? A da, rolovana. Rolovana pred Tip.
Pepe odstaven tady na silnici a nestartuje. Natočili jsme debilní naftu. Natočili si to všichni a jenom já jsem to osral. Nějaký chyby, prostě tohle nestartuje, točí. V hajzlu vyměnili jsme palivový filtr. Prostě furt to nejede. Hele, zítra přijedem. Asistence, odtáhnu to snad to opravě budeme pokračovat. Ale jako tohleto se stalo. Takže to dnešní report přepínám. Čekáme na odtah. Až nás odtáhnou na opravu tady bubáka. Trošku se nám posral z nafty. No. Odtah na cestě. A je tady krásně teda. Spalo se výborně. Děcka si hrajou, škoda, že teda děti pojedou bez Kristiána teďka. No a je to dobrodružství, no. Takže dobrodružství začíná. Mám to. Dáme si to video. Pepe naložen. Jo, tak teď se to vysvětluje. Jo. Šílenec. Pepe jede na vozíku. Pepe jede na vozíku, no. Ale je tu krásně. Auto v servisu, no, je to takový jako vtipný. A chlapík pod tím leží a něco tam laboruje, šteluje, no. Čau. Tak balíme na hotel. Nejlepší záchod na světě. A když vy dáte chleba, tak mu můžete dát chleba.
Dobrý den. Zdravíme do Sarajeva, my tady dneska zůstaneme a zůstaneme tady ještě zítra a ještě pozítří. Takže my si tady ještě budeme užívat dovolenou. A jíst, procházet se uličkama. My radši nenatáčíte. Tady prostě Julia Jablonská. Kristo. No, Kristo, klasický, raubíř. No a pokračujeme. Takže zdravíme a bez úrazu. Dneska jsme se rozhodli na Centrum of Sarajevo. Kristus klasický. To se opravdu neboje, jsou krmený. Je hustý. Sarajevo je krásné město. Se rozkládá pěkně. Jsem v kopcích. Ano. Takhle to uděláme. Jsme tam všichni. Kristo? Knedlíček malý. No. A víš, co to je krasavčik? Já vím. No právě. Krasavec. Krasavec. To jsem já. Jo. To si... Co?
podezřelej, co tam mám. Tak jdeme s Julinkou nahoru. Nevypadám tam jako... Nevypadáš. Víš co? Nevypadáš jako... Nemůžeš čekat. Nevím, nechápu tě. Koupili jsme se víc takový většině, jsme byli donuceni. Nemůžeš najít, jdeš nazad. One way ticket to the one way ticket. Hory hnedka. Jakože na lyžák. No jo. Šakabum. Co? Tamhle bude. A bob track. Yeah. No to už dávno nefunkční, že jo? To už je prostě po olympiádě tady tenkrát a tady to měli vymydlený ledem a jo, no. Tak tady go, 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 go! Jdeme si bobovku. No, obrovský. Lepší než nějaký offroad. Wow, full odzivej. Tam se nedá dostat nahoru, to spadlo z schodiště, skořelo, spadlo. No, tady jsou schody, pojď. No ale tam se nedostane vejš. To jsou schody jen do prvního patra, aby jsme to mohli, a tady se střílelo. Jdeme na schody. No. Hvězdárna. Sarajevíčko. Sarajevíčko. A tohleto teda. Ještě, že jsme to dali včera, protože dneska to je celý zamlžený, aby jsme jako prd viděli, tak to je dobře, jsme to zvládli. Mezi těma dvěma kopcima jsme šli.
muslimský resort. Strašně pěkný domy, tam jsou ty hrobečky nahoře, ale oni tady mají fakt jako slušně udělaný komplex. Tak ta ulice začíná tady, určitýma čajovnama, jsou tady prostě krásné ty párky na kafe. A je to takovým jako polničkou, mix kultur. Je to moc hezký. A jako největší symbol tady je vlastně tato kašna. Jo, a tady to je prostě fakt sranda. Spousta obchůdků a spousta holubů. A ukaž lampu. Takže kavárna na posazení, jednou dáme kafíčko a půjdeme dál pokračovat. Už si tady připadáme, jako kdyby jsme všecko znali. Jsme tady jak paní domácí. A všichni spokojeně papaj. Tak bylo nám tady za 100 € dobře, ale teď už zase valíme odum dál, sice ne po vlastní ose, ale to je dobrý. To je dobrý. Tak a tady končí cesta Wranglera po vlastní ose. Ještě se podíváme i do Černé hory, tady máme hranice Montenegro, takže my jsme ještě fajnoví, ale nevím, s tím koupáním už je 6:30, no tak, nebo 6, víď, to zvládnem, že? No, už vykoupeme. Takže konečně jsme dorazili do cíle, Leo nás dovezl krásně, všichni velmi rychle převlečení. A valíme do moře, konečně. Je to prostě první moře letos. Je tady poměrně pěkná pláž. Asi tady bylo narváno přes den, ale nás to neodradí, aby jsme šli teď, viď, Kristo? Čau. Kristo, upaluj za mamkou. Jakože konečně. Je studená. No není, tak si tam... Ten se ptá na všechno. Tak co, dobrý? Hej. Tak jo, nej saltíčko. Saltíčko, ne saltíčko. Saltíčko. Salto. Ty běž, frajere. Šup do vody. Nechceš si sundat ten, aby ti to neupadlo ve vodě. Sundej si strom. Maminka ve vodě konečně. Splněný sen.
Hřiv. Strašný hřiv. Piráti, pozor, piráti, palec. Ukořistili loď. Bude výsadek na pevninu. Ukaž, pryč. Pojď. Go. No to jo, tu dáte zpátky. Tak to vychodí. Ta hvězdice je docela barví a šáhněte si na ní, jaká je taková vroubkovaná. Docela jsem se bála, že bude píchat, ale vůbec nepíchá. Tak to je hustý. A je husté, jak se umí přizpůsobit. Úplně se přicucne nějakou věc, na kterou to dáte. A tak teď bych ji chtěla hodit do vody, protože mi je líto. Tak, Já ji tam chci taky. hodíme ji tam takhle všechny tři, protože paní redaktorka. Tak 3, 2, 1, 3. Takže takhle jsme se ještě potkali hezky a vyrážíme směr CZ.